Pro mě laskavost je dělání dobrých věcí, je to přinášení pozitivní energie a je to pomáhání ostatním zvyšovat kvalitu jejich života, vůbec zlepšovat naši společnost. A je to správná a jednoznačně dobrá věc. Já věřím tomu, že každý může být laskavý, protože v konečném důsledku, když je člověk laskavý, tak dělá dobře i pro sebe.